Vyjďte rukama na to! Já mám jeden zákon, zákona! Slyš, lidi si na zem, lidi si na zem! Dělej! Tak pojď! Tak, ještě, pojď, stop! Okay. Tak jestli budeš ti druhý pouze. A tohle to je tenhle člověk je kdo? Váš přítel nebo? To je přítel, co mě pomáhá na stavbě. Okay, dobrý. Tady se postavte čarom hvězdí. Zvedni ruce! Ano. Jasně. Jdeme ještě střičit. Takže potřebujete nějaké lékařské ošetření? Utrpěl jste nějaké zranění? Ne.